teďka? Narozeniny. A kolik je ti roků? 5. 5 už? Ukaž, kolik je 5. 1, 2, 3, 4, 5. No, tak a sfoukni si svíčku. No krásné. 5 roků, no. A tady máš nějaký dárečky, ne? To jsou tvoje dárečky? Jo. No tak si je vem. Ne, Podívej se. ale ta svíčka se ohla. Ohla? Toto. No to nevadí. Tak, podívej se, jaké máš dárečky. No, co tu máš? Kruh. Kruh? A na co je kruh? Na kruhování. A ukaž mi, jak se kruhuje. Taky? No, Máš tam kameru? ano. No, a co tam ještě máš za dárečky? Podívej se. Co to je? Čepička. Čepička. No ještě tam i nějaký dáreček, není? Jenom taška. Ne, a co to je tam? Já to vidím až odsaď. Co to je za dáreček? Knížka. No, To je těžké taček. no. A co to je za knížku? Ukaž. Pohádky o vílách? Je. No. To si budeš pěkně číst, že? Mhm. Běž si sednout ještě k tomu, k dortu, ať tě Verča může vyfotit. Jak sedíš u dortu. No. Máš ráda víly? Jo. No, to je pěkná pohádka, že? Já. A řekni nám nějakou básničku pěkně. Prší, prší, len celé, kam koníčky pojedeme na louka, až kukačka zakúka. Kukačka už zakúkala, milá panenka, zaplakala, kukačko, už nekúkej, má panenko, neplakej. No krásné. A ještě umíš nějakou? A jakou? Travička zelená, to je moje potěšení. Travička zelená, to je moje pezina. Když si myslím na ní sednu, když si myslím na ní lehnu. Travička zelená, to je moje pezina. No krásné. No, a ještě. Tam bylo, nechci já se doma Žiara učit, nebo jak? A umíš ještě nějakou? Skákal pes. Skákal pes. Skákal pes přes ovec, přes zelenou louku, šel za ním myslivec, péro na klobouku. Pejsku náš, co děláš, že tak vesel stále, řek by vám, nevím sám, hop a skákal dále. No krásné, krásné. No. Verčo, jdeš ji vyfotit ještě, nebo co? No. No, tak zamávej. Řekni hezké narozeniny. Hezké narozeniny. No, a řekni, že budeš už hodná? Budeš už hodná? Já se tě ptám, jestli budeš hodná. Budu. Ano, a kdy? Teď. Teď? A zítra co? Taky. Taky budeš hodná. No.
Tak, dobrou chuť, dej si dort. No, tak zamávej. No, ahoj.